Takže ahoj, docházím na takový mírný kopeček, na němž se nachází hrad Košťálov. Aby nedošlo k mýlce, Košťálovy jsou dva. Jeden je tady a druhý větší je v Českém středohoří. Tady z toho hradu se nedochovalo téměř nic, jen jeho poloha a drobné pozůstatky nad koupalištěm ve stejnojmenné vsi, to znamená Košťálov. A my jsme tenhle hrad kdysi navštívili, to už je let hodně zpátky, a našli jsme tady tenkrát nějaké takové nelegální výkopy, které podkopaly částečně zeď hradu. Já teďka se tady tudy musím zkusit protlačit, protože se nacházím vlastně před hradem a až projdu příkop, tak potom vystoupám na ten hradní areál, který se nachází přímo také tadyhle přede mnou. Takže takhle se tam sestupuje. O hradu samozřejmě nebudu pět, jak už bývá mým zvykem, nic říkat. Já se teďka pokouším dolů vždycky do popisu dát nějaké informace. To je novinka, to jsem do teďka nedělal. Tak aby lidi nemuseli hledat tu konkrétní informaci, tak takový ten základ je napsaný dole. No a to, co tady já vždycky prezentuju, tak je proto, aby lidi viděli, jestli má význam na ten hrad chodit nebo nikoli. Takže zrovna tenhle ten hrad Košťálov je typově zařazený do hradů, které pro běžného návštěvníka hradních areálů nemá valný význam, protože se tady žádné zdivo ve větší míře nenachází. Je to tady hodně zarostlý. A takže vážit sem cestu, když nejedete přímo okolo, nemá smysl. Tady právě se díváme na jeden takový drobnější pozůstatek z diva. No a pod ním je nějaký ten výkop, takže to tady zůstalo v nezměněné poloze, nebo pozici, nebo stavu, v jakém to bylo zhruba před 20 lety, akorát, že ten výkop samozřejmě už zarostl plevelem a náletovými dřevinami. Tady jeden je takové nároží, které vlastně už je přímo na hraně kopce. Tady je toho zdiva trošičku víc. A je to vlastně patrně obvodové zdivo. Případně to může být zdivo paláce, který ovšem by potom tou svojí zdí přímo hraničil s okrajem toho hradního kopce. Tadyhle pod náma v tom zarostlým nepříjemným terénu se palác samozřejmě určitě nacházel. Jsou tam terénní nerovnosti po nějakých sklepích, jak už to tak bývá. Ty samozřejmě zůstanou nejdýl. Ty zůstávají i na hradech, na nich se už do dnešních dnů nedochovalo vůbec nic ze zdiva. Tadyhle, když slezu dolů a neupadnu, tak uvidíte další zdivo, které je právě tady takhle. A tady z téhle pozice je ho vidět poměrně dost. Je to právě ten kraj toho kopce, o kterým jsem mluvil, že se jedná buď o hradební zeď, případně o zeď paláce, která ovšem stála takto vyloženě na hraně toho hradního kopce. Takže já to teďka obejdu takhle. Takže tady z té pozice se to zdivo dochovalo asi v nejlepší formě do dnešních dnů. Já teďka vystoupám nahoru a vlastně budeme ten hrad opouštět. Tadyhle směrem k příkopu. Je tady sice vyšlapaná pěšinka, ale ta není žádná velká hitparáda. No a tady máme ty terénní nerovnosti po těch stavbách
Hrad to byl poměrně malej, ačkoliv příkop, jak je vidět, tak byl tesaný vlastně do skály a tu vlastně hranu té skály vidíme tamhle. Je velice pěkně čitelný, ten příkop je poměrně opravdu hodně mohutný a monstrózní, by se dalo říct.